přibývajícím věkem a s tím, že člověku se fyzicky nebo fyziologicky zpomaluje metabolismus, prostě musí jakoby jít proti tomu času. A takže vlastně každá výzva je takové jakoby nové nakopnutí. A já jsem se rozhodla přijmout i tuto výzvu a vlastně zapojila jsem se do ní. Zapojila jsem se tím, že jsem vlastně začala běhat každé ráno. Chodím do dance klubu, chodím do posilovny a vlastně na sobě pracuji po té stránce pohybové. Ale změnila jsem trochu jídelníček, protože já jsem hodně zařazovala ovesné vločky a podobné věci na výživu, ale zjistila jsem, že pro moji krevní skupinu to není až tak moc vhodné, takže jsem vysadila vločky a hodně pečiva a místo toho jsem si přidala protein. Je to takový nápoj, který se vlastně přidává do koktejlu a myslím, že ten mi udělal hodně dobře, protože vlastně ani ne po měsíci jsem vlastně už viděla jakoby výsledky na váze, takže jsem byla moc spokojená, že vlastně se to trošičku hýbe směrem tuky dolů a svaly nahoru. Ale je pravda, že to závěrečné měření u té výzvy mě trochu překvapilo, protože já jsem měla jakoby svůj plán nebo svoji takovou osobní výzvu jít i s váhou dolů, aby ty kilíky našly trochu dolů, no tak to se mi moc nepovedlo. Ale v každém případě jsem zhodila téměř 3% tuku, což je nádherné a dostala jsem se opravdu hodně nízko, už pod 30, což jsem velice spokojená a vlastně nahoru jsem dostala 2 kg svalové hmoty, takže to byl vlastně ten vítězný výsledek a ten byl pro mě ale teda překvapení, protože to jsem nečekala. Tak do výzvy jsem se dostala úplně náhodou.